rodiny Mann, která vytvořila tradičně umělecké dílo zde na chodbě. A jsme si povídali o tom a narazili jsme vlastně nezávisle na sobě, na to, že jsme při zakládání naší kreativní platformy byli několikrát upozorněni, že tato spolupráce nemůže dlouhodobě vydržet, jelikož jsme tři ženy a rozhodně se rozhádáme. Tak my jsme evidentně důkazem toho, že jsme se nerozhádali a že fungujeme.